Dobrý den, rád bych vás pozval na druhý ročník festivalu Za Prahu udržitelnou a sousedskou, který organizujeme s Arnikou ve spolupráci s Pamětí města Automatem, Architekty bez hranic, organizací Spolka a taky s Alarmem. A už tenhle víkend nás čekají 3 dny plné diskuzí, bude workshop, bude promítání, bude procházka po nákladovém nádraží Žižkov. Bude to v prostoru 39 tady na Žižkově a moc se těšíme, doufáme, že dorazíte a že ty debaty povedou k nějakému výsledku, aby se mohli usilovat o lepší město. Takže na viděnou tenhle víkend v prostoru 39.